Říkala jsem si, proč nevyužít toho, že teďka tady mám takhle nastavený foťák a nenatočit další video. Takže když teď vidíte knihovnu název, tak vás určitě napadne, o čem to bude. Bude to tady o těchhle dvou knížkách, je to teda klasika, což je Maryša a Stínka Pradiny. Myslím si, že tyhle knížky jsou fakt jako hodně známý a já o nich teďka chci něco říct. Začnu tady touhle knížkou, což je Stínka Pradiny od Josefa Čapka, což je bratr Karla Čapka, jak jinak. První vydání tady tahle knížka měla v roce 1930 a tady tuhle přímo najdete v Levných knihách. Myslím si, že by tam ještě měla být. Mě strašně upoutala ta obálka, až potom jsem teprve si zjišťovala, co přesně to je zač, protože ano, vzpomínám si, že letmo jsem někdy o ní slyšela, ale přímo jsem se o ní nikdy nezajímala. Už na začátku řeknu, že ta knížka se nečetla zrovna jednoduše. Otevřela jsem to na nějaké stránce a zkusím něco přečíst, abyste viděli. Ty kulkupa česatá, kdybyste věděl, jakou já mohu na tobě osvědčit moc, až vyrosteš, mohl bys vypravovat. Myslím, že můžete jako si už všimnout, že to není úplně normální. To víš, Rudo, to víš, Mír, dýchá všechna dálava, hrudí obou kamarádů, dme se z cíle neomezeného spoléhání. Natřásající se libostí své údy, vydávají se na další pouť. Sladkostí dýchá všechno světlo i stín. Dole, viděti, vede silnice přes strž. Na dřevěném mostě se zastavil hlouček chlapců. Kouzelný zmatek paprsků, stínu a zuřočivých vod spořádá se po strži dolů. Už to dál nevydržím teďka, protože bych se začala smát. Je to takový, že se musíte soustředit na to, co čtete, protože to není prostě moderní čeština. Nebo jak bych to nazvala, já nejsem žádný češtinář, že jo? Ale ten příběh uvnitř si myslím, že je zajímavý. Jak už jste možná poznali podle toho, co jsem to četla, tak tady půjde o dva chlápky, kteří takhle loví v lese, ale najednou nestřelí srnce nebo daňka, ale člověka a zdrhnou. A tady tahle knížka je vlastně o tom, jak oni putují lesem. To, jestli je někdo zastihne v tom lese, jestli je někdo najde, jestli vyřeší to, že oni někoho zabili, tak to už tady říkat nebudu. Ale všechno z nevinnosti se zvrtne v něco plánovaného, což mě na tom bavilo. Líbí se mi tam i ta velká rozdílnost mezi těma dvěma, protože oba dva jsou charakterově úplně někde jinde. Taky se mi líbí to, že vlastně v popisu přírody jsou i dané myšlenky těch lidí. A tím, že to není úplně takový čistý příběh, ale docela dost i křivácký, tak to na tom bylo taky to zajímavé. Doporučuji, když tohle knížku budete číst, opravdu dávat pozor na všechno, co tam je, protože aby vám to dávalo jako lepší smysl a líp se vám to četlo. Jediné, co bych k tomu ještě řekla, tak je to trochu vlastně i z takového běžného života, protože člověku, když většinou začne všechno vycházet, tak se trošku opije tím úspěchem a zapomíná na to, že by se mohlo stát i něco špatného, protože nedělá zrovna dobré věci. Takže i o tomhle je tahle ta knížka. No, já si myslím, že jako dobrý. No, můžu to doporučit, ale je to fakt docela těžký, no. A potom tady mám teda od Aloise a Viléma Mrštíkových Maryšu. Tenhle příběh se odehrává kousek od Brna, takže jsem se smála tomu, že je to fakt jako kousek, ale myslím si, že v té vesnici jsem nikdy nebyla. Nebo jsem si jistá, že jsem tam nikdy nebyla. A tahle knížka teda taky není zrovna jednoduchý čtení. Původní vydání je totiž z roku 1894 a to se tehdy mluvilo fakt jinak, že jo. Je to teda napsaný jako divadelní hra, nebo ono je to teda divadelní hra, takže vlastně vy čtete tak, že tam je vždycky postava a ta něco řekne, další postava ta něco řekne. Potom je tam třeba pasáž, kdy je úvod o tom, co se děje zrovna na jevišti, jako jak to tam vypadá a takhle. Mě tohle baví číst. Hodně rychle mi ta knížka ubíhá, když ji čtu. A tady tuhle jsem si přečetla tak, že jsem si vlastně šla sednout na postel, už s velkým břichem. Začetla jsem se a zvedala jsem se z té postele, když jsem ji dočetla. Jako takhle hodně mě to zajímalo, jak to dopadne. Půjde tady o tragický příběh Maryši, která je zamilovaná do mládence, který půjde na vojnu. A i když by třeba spolu potom mohli být, tak její otec to takhle nechce a přímo dá se říct, jako prodá jí jednomu sedlákovi z okolí, který si ji teda vezme za ženu a ten život nebude mít zrovna růžovej. Neřeknu, jak to dopadne, ale dopadne to hodně zajímavě. Ve skutečnosti, protože ten příběh je podle skutečného příběhu nebo inspirován, to takhle úplně není a dopadne to líp než tady v téhle knížce, co jsem takhle si jako našla, nebo to je myslím přímo i na databázi knih. Doporučuji si nečíst přímo komentáře nebo i jakože o tomhle příběhu z databáze, protože tam jsou spoilery a já jsem bohužel si něco přečetla.
I tak tahle knížka se mi dost líbila, ale fakt se jako taky hodně těžce čte, protože tam hodně nářečí. Já zase zkusím něco přečíst. Vstup 9. Francek přijde z opačné strany. Mariša. Běží mu vstříc. Františku, co tu chceš? Maminka je na dvoře. Francek. Neboj se, co seš tak uplakaná? Mariša. Svěsí ruce. Bože. Zakryje rukama tvář. Ani mě nevzpomíne. Francek. Béře jí za ruku. Béře. Neplač, Mariško. Už je nám to málo platný. Nějak to už přetrpíme. A za 3 léta, dáli pánbu, budeme zas spolu. Vzpomínej na mě. A budeš-li moc, píš mě. Mariša. Temně a sklíčeně. Tak už teda pojedete? Francek. Už budu sedat na vozy. Jak odzvoní poledne, pojedem. Bude to smutná cesta do Brna. Mariša. A kady pojedete? Po silnici nebo tady okolo? No tak tohle je jedna strana a právě jako už jste tam mohli slyšet trochu toho nářečí, ale je tady třeba aj pasáž, kdy jsou jako písničky, kdy jako oni teda jako zpívají. A tohle bylo ještě teda jako slabý, tady byly kolikrát teda pasáže, kdy jsem měla co dělat. A je tady třeba jako výstup první, tak to je jako nejdelší pasáž a to jsem si říkala hnedka na začátku, pane bože, co to je, to nedám. Ale jak říkám, tak když jsem se do toho začetla a právě jsem tu knížku neodložila, tak mě to bavilo. Jo, já si myslím, že je to hodně těžký v tu chvíli, kdy vy si tu knížku vezmete, přečtete si pár stránek a vzdáte to a potom třeba, já nevím, za pár dní nebo druhý den se k ní zase vrátíte. Že se znovu musíte zabředávat do toho dění a zvykat si. Myslím si, že je lepší si tu knížku přečíst buď na jeden zátah, myslím si, že to fakt dlouho nezabere, protože ta knížka má nějakých 127 stran a je fakt maličká. A ještě, jak říkám, jsou tam věty krátký. Viděl jste, že jsem přečetla jednu stránku, co by dub. Takže opravdu lepší si k tomu sednout a přečíst si to v nějakým volným večeru, než si to půlit. Ale myslím si, že i to půlení ještě se dá, potom navíckrát už by to bylo horší. Takže já ji doporučuju, ale jak říkám, není to pro všechny, ani tady tahansta, jo, je to těžký čtení, ale já jsem ráda, že jsem se k tomu odhodla a že jsem ji přečetla. Jako myslím si, že bude spoustu lidí, kteří mě tady budou psát, že je to nebavilo, že to bylo hrozný, že se to nedalo číst, ale jako tady je to kouzlo češtiny, tady jde strašně hezky vidět, jak se ta čeština změnila, protože i když ještě nějaký to nářečí je, tak už to není tak staročeský, jak tady, že jo? Možná tady mělo úplný blbosti, protože jak říkám, nejsem češtinář, ale takhle já to laicky vnímám. Takže doporučuji určitým jedincům, co nad tím přemýšlí a mají rádi klasiku a něco takového jako na vážnější bázi. A mějte se zase hezky u nějakého dalšího přečtena. Čau!